Víš, co mě napadlo? Vzpomínáš, jak jsem žádal Rosy o tvou ruku, protože jsem si myslel, že je to tvá matka. Teď si říkám, že bych měl o tvou ruku požádat toho, kdo tě zná ze všech nejlépe. Bože, žádám tě o ruku Milagros, protože jsem našel ženu, kterou miluji. Je to ona. A vím, že ji miluješ i ty. Chci se o ní postarat a vždy stát po jejím boku. Miluji ji celým srdcem. Co mi odpovíš? Ano! Řekla jsem ano, aby ti rychle odpověděl. Vážně si mě chceš vzít? Ano, vroučku. Nic jiného si tak nepřeju. Ale to pak prohraješ sázku, miláčku. Jakou? Sadili jsme se, že budeš mít moje dítě před listopadem 2001. A tak to nehrozí. Jak to, že ne? Nebudu mít tvoje dítě. Ne? Ne. Budu mít naše dítě. Co mi odpovíš? Slibuji, že se o ní budu starat a učiním ji šťastnou. Ano. A budu s ní navždy. Věř mu, prosím tě, protože já mu taky věřím. Ano, budu s ním šťastná. A přísahám, že udělám všechno pro to, abych ho učinila nejšťastnějším mužem na světě. Věřím jí. To je šílenství. A nezlobte se, prosím vás, nechtěl jsem se vás takhle dotknout, nechci si dopovat. Ne, proto to neříkám, o to nejde. Šílenství je to s Martičkou. A jistě je to šílenství, já vím. A je to zlé, je to moc zlé, ale nemohu si pomoci, už tak dlouho v sobě držím tohle tajemství. Ale proč jste s Martičkou nepromluvil, Bernardo? Proč jste k ní nebyl upřímný a neřekl? Co? Co? To, že se o ní uchází opuštěný, zamilovaný major Domus. To, že tuctový malý člověk, bezvýznamný, na ní myslí a doufá v samotě svého pokoje. Ale vy nejste tuctový člověk. Ale jsem. Obyčejný major Domus, nejsem nikdo. Ale já jsem obyčejná kuchařka a... Taky jste nikdo a nic. No dobře, ale i tak jsem na to velice hrdá. To je něco jiného. A v čem je rozdíl? Jste žena. No to máte pravdu, ale vidíte, vdala jsem se za obyčejného zahradníka. A jsem šťastná. To já vím. Ale vy jste jiná než Martička. Ta touží po jiných věcech. Sní o mladíkovi. O milionáři. A já? Já už přece dávno nejsem mladý. Jsem ošklivý a starý. Tajně kouřím a mám spoustu chyb. Neexistují pro Martičku, prostě neexistují. Proto vás chci poprosit, cokoliv, abyste Martičce vůbec nic neříkala. Slibte, že si to necháte pro sebe. Ano, nesmí se to dozvědět, aby se mi nevysmála. No, co mi nemůžete udělat? Ne, poslyšte, na to potřebuji nějaký čas. Výborně, nebudeme to probírat po telefonu, prosím vás. No dobře, tak zítra. Jen řekněte, kde. Výborně, přijdu. Problémy? Ne. Tvůj výraz říká opak. Starej se o svoje věci, prosím. Nechovej se ke mně tak hrubě, ahoj, Federico. Ahoj, vy dva. Mohl bych vědět, kde jsi byla, mami. Ty víš, že jsi byla venku, Federico? Ano. Ale neboj se, drahoušku, dávala jsem si pozor, nebudeš mít malého bratříčka. Co to bylo, to měl být vtip?
Chtěla jsem tím jen Federikovi naznačit, aby se nepletl do mých věcí. Čamuko? Výborně, odpověděla ti jako ty mě. Prosím vás, buďte tak hodná, neříkejte mu Čamuko, Angeliko, je to tak vulgární, je to Antoine. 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 Čamuko? Ano, madame. Řekneš Ramonovi, ať za mnou přijde. Jistě, omluvte mě. Federico? Ano, mami. Jestli se opravdu tolik zajímáš o to, kam jdu, tak jdu k sobě. Jdu k sobě. Antoine? Antoine? Čamuko! Ano? Vy jste snad hluchý, já vás volám. Ano, slyšel jsem vás volat Antoine. Ach, Marto, já ti samozřejmě rozumím. Všechna děvčata sní o princi na bílém koni, ale no, popravdě tak už řečeno... toho nech, mami. Marto, já to říkám pro tvoje prosím dobro. Prosím tě, nech už toho. Copak jsem ti já do toho mluvila, když jsi chtěla vzít Ramona? Jenomže mně je hrozně líto, že jsi pořád tak sama. Přála bych si, aby jsi konečně našla manžela a založila rodinu. Opravdu? Tak mi najdi chlapa s prachama, který si mě bude chtít vzít a já tu rodinu založím. Ach, Marto, Marto, ty jsi nepoučitelná, to je hrůza. Co se děje, Socorro, co ti je? Nevím, asi mám nízký tlak. Na, trošku se napij. Děkuju. Je to lepší? Je to skvělý nápad. Řekl bych, že pan Ivo bude přímo nadšený. Také si to myslím. Ale doopravdy nevím, kde by se dal tak velký dort sehnat. O to se nemusíš vůbec starat. Zařídím všechno, co bude třeba. Od tebe potřebuji jedinou věc, abys přišel brzy na diskotéku. No, já chodím vždycky brzy. Výborně, už je všechno zajištěné, všechno by měli přinést až na místo a už jsem všechno zaplatila předem. To je skvělé. Bude to něco jako večírek Playboye. Jistě. Ale s jedním malým rozdílem. Nebude tam žádná nahá dívka. No. Ne, Mili, nemůže být nahá. No. Nastydla by se. Ramone. Radím ti, abys dával pozor, Federico. No. Už žádné úplatky, žádná korupce. Aha. Protože od této chvíle nebudeme mít s úplatkáři slitování. Jak nebudeme? Ano, ano. Nebudeme. Ty taky? Ale samozřejmě. Zodpovědnost, která plyne z toho, že jsme vyhráli volby, nás zavazuje k tomu, abychom byli naprosto nekompromisní ke skorumpovaným. Protože tě mám rád a nesmírně si tě vážím, nechtěl bych, aby ses do něčeho zapletl. Počkej, prosím tě, o čem to mluvíš? Pokud je mi známo, my jsme volby prohráli. Ne, nezlob se na mě, Federico, ale volby si prohrál jenom ty. Já ne. Zaprodal ses? Co to povídáš, Federico? Překvapuješ mě, já jsem přece čestný člověk. Stalo se jen to, že jsem přemýšlel a zjistil jsem, že ten výsledek je vlastně poselství. A já jsem si ho vzal k srdci. Jsem tady. Já tě vidím. Myslela jsem, že tady hoří. Jak tě to napadlo? Když jsem měla tak rychle přijít, myslela jsem, že mám volat hasiče. Zajímalo by mě, po kom si tak vtipná. Po vás. Výborně, máš pravdu. Tak ti to promíním. Nechala jsem tě zavolat, protože už jsem vymyslela dárek pro Iva. Bude to neobvyklý dárek a bude můj. A můj? Ne, tvůj ne. Ten dárek bude ode mě. Já jsem z toho venku? No, pak budeš uvnitř. Nechápu. Podívej, ráda bych Ivovi dala obrovský dort. Znáš takové ty velikánské dorty na večírcích, ze kterých potom vyjde nějaká tak dívka? Tak moment, jestli mu dáte nějakou holku, neručím za sebe, bez legrace. Ne, nech mě prosím tě domluvit, protože ta holka, která bude uvnitř toho dortu, budeš ty. Já? A jistě ty. Já dám Ivovi ten dort a dárek budeš ty. Není to originální? Jo, je to originální. Proč jsi tak zaražená? Jestli se ti to nelíbí, řekni mi to, vymyslíme něco jiného. Víte, myslím... Co? Co je? Víte co? Co? Vyběhnu z toho dortu a zasypu Iva polibky. Oh!
A nezapomeňte, prosím vás, na to, že zítra večer slavíme Ivovy narozeniny. Mm-hmm. Ale Ivo má narozeniny až pozítří. Přesně tak. A já bych mu chtěla hned v prvních minutách po půlnoci předat jeden moc hezký tak. Aha, to je pěkné. Já řeknu Bernardovi, aby všechno připravil. To není nutné, ta oslava nebude tady, víš? A kde bude? Na diskotéce jste. Cože? Ne, no tam já nepůjdu. Ne, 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 ne. Dobře, v tom případě oslaví Ivo své narození.